Ivano, pojď si ke mně, máma mi tady pro tebe nechala kinedrill. Zkontrolovat pasy, občanky, peníze. Sáček máš? Když tak si pojď radši sednout sem ke mně dopředu. Pan řidič Vlček nemá rád, když se v autobuse jí, takže nebudeme tady jíst. Nebudeme vystrkovat hlavy z oken, je vám to jasný? Bude potřebovat na záchod, má smůlu. No vyčurej si teďka, blaženo, jako já nebudu zastavovat 4 hodiny v kuse, jedem prostě. Ty 7.50 měl být sraz a zase pozdě 7.53, no jasně, kňourek, kňourková, je mi to jasný. Sedat, dozadu, tam máš místo. Teď budem vystupovat, chovejte se slušně, zdravte, anebo radši buďte ticho. Já jsem věděla, že Ivan tam vzadu bude dělat bordel. Hele, Ivane, pojď ke mně dopředu, dělej. Jsme všichni? Ale vy dva vzadu, nelíbejte se mi tam. Musí se vrátit stejný počet, ani o jednoho méně, ani o jednoho více. Nezapomínejme, že se jedná o školní akci, takže tady platí taky školní řád. Moniko, jestli chceš, můžeš si vystoupit. Okamžitě, dělej. Ale co tam ta pětka vzadu? Tam něco cinká.